Karlovy Vary jsou známé svými prameny a v prestižním Bechers baru to platí dvojnásob. Neléčí zde ale minerálkou, nýbrž koktejlem. Ale jakým? Místo, kde se noc obléká do hedvábí a sklenky se třpítí jako šperky. Koktejly, které jsou více než nápoj. Jsou to příběhy, co zůstávají na rtech déle než polibek. Zkrátka bar jako chrám smyslů, kde se poháry plní touhou a noc nikdy nekončí. Bechers bar, ti, co byli i co nebyli, tak je velmi klasický, řekl bych, jakože old school bar. Splendid bar, ve kterém si vlastně děláme tuto reportáž, má být pravý opak. Má to být jako průchod mezi dvěma odlišnými světy. Tento bar je primárně inspirovaný příběhem Jamese Bonda, protože v Grand Hotelu se točil Casino Royale s Danielem Craigem. Tým, že piatky a soboty máme docela plno, tak nás napadlo otvoriť Speak Easy Bar. Všetky také malé prvky odkazujú práve na Agenta 007. Fungujeme piatok, sobotu len na rezervácii, aby sme tým hosťom dali čo najväčší zážitok. Máme tam signature menu, ktoré má 12 koktejlov a tie sú inšpirované práve filmom Casino Royale a rôznymi časťami, ktoré vo filme boli. Patriku, popišme ale i menu Bechers. Slyšela jsem něco o svých poprvé. Momentálne máme My First Memories, alebo teda prvé spomienky a emócie života, takže máte tam koktail ako je prvá výplata, alebo napríklad trošku kontroverzný prvý sex, ktorý určite musíte dneska skúsiť. Ale no tak, proč mě v každé reportáži někdo dostává do rozpaků? Pojďme raději k vám, experti oboru. Představte sebe i své působení v barovém prostředí. Teď dělám to 20 let. Začínal jsem jako barback v dneska ještě existující Žlutých lázních, kdy jsem spíral plastové krymky, nevím ani, jestli to tam funguje ještě dodnes. Když jsem zjistil, že to můžu brát vážně, bylo, když jsem vlastně z Harley přestoupil tenkrát do nově otevřeného Cloud9 do hotelového baru, kde jsem tenkrát pracoval pod Romanem Uhlířem. 7 let bude minimálně, co vítězí rok bude působit v Karlových Varech Bechers baru. Patriku, zkus mi popsat, kdo je Patrik Škamla ve 3 slovech. Športovec, barman a milujem hudbu, takže hudobník. Nač tolik skromnosti. Zapomněl si navíc na poměrně důležitou věc. Zkus to znovu. Novo som aj nový český barman roku. To musí být šéf pyšný. Nejenom jeden, ale spousta kluků od nás chodí na soutěž. Jsem za to rád, protože to beru jako zkušenost. Někdo má nějaké větší ambice, někdo menší. Myslím si, že pořád ta soutěž má význam a dokáže pomoct. Ale musí ten člověk jakoby dál s tím pracovat. Ne jako vyhrát soutěž a čekat, že mi jako začne zvonit telefon anebo můj jako e-mail najednou začne explodovat. Pojďme si barmana roku trochu vyzkoušet. Je tu čas na barmanský kvíz. 1943. Throwing znamená, že hádžeš z výšky, samozrejme, a máš z toho jemnejšiu textúru. A rolling je len, že si to pomalinky prelievaš a vlastne ti zostáva hutnejšia textúra, ako napríklad pri Bloody Mary. Old fashion. Môžem si aj zavolať? Či tak to nefunguje? To neviem, to by som klamal. Cash, chininovníka. Single malt whisky je iba jedno obilí a to je teda jačmeň. A je to väčšinou, sa to destiluje s kotlíkom, teda pod styl. A single grain má viacej obilia, to znamená kukuřice, žito a jačmeň a väčšinou používajú kolónu ako destiláciu. I takovým profíkům se ale musel stát nějaký ten bizár za barem. Prozradíte mi ho? Tak to vám poviem úplne presne. Pracoval som v Bechers bare asi 5 mesiacov a chystal som sa na finále súťaže Monan Cupu. A mal som plný bar hostí. Boli to hostia, ktorí celý večer pili Bloody Mary. A Bloody Mary robíte technikou, že ju rolujete. A jedna zákaznička sa ma spýtala, či si ma pri tom môžu natočiť. Hovorím, že samozrejme, že mi to nevadí. A ona ju chcela ešte extra spicy, tú Bloody Mary. A pri tom, ako som ju roloval, tak mi padol celý shaker. A ako to padlo, jak som mal biele sako, tak som bol od toho úplne celý. A to tabasko mi išlo aj do očí. Takže jsem neviděl vůbec nič, asi takto nějak jsem se přitom tváril. Přišel a říká, a teď bych chtěl udělat drink, který bude chutnat jak kožená bota.
a myslel jsem, že mě úplně zničí. A já jsem prostě se zamyslel a vlastně udělal jsem takový jako hodně leather dry Manhattan a on to ochutnal, podle mě jako nezná Manhattan, takže na tom jsem ho jako udělal. Ale on byl tak nadšený, jako říká, to jsem si myslel, že nebudu nikdy drink, jako pít drink, který chutná jako kožená vota. Stačí říct. Kdyby to byl tvůj úplně poslední drink, co si můžeš před smrtí dát, jsi na smrtelném lůžku, tak co si dáš za koktejl? Vesper. Pro mě to je král koktejla, to je Negroni. Tam je všechno. Láska, hořkost, sladkost a lehkost. Lásku, hořkost, lehkost i sladkost najdete i v dalších koktejlech této dvojice barů. Chcete-li se tedy nechat unést do světa, kde se čas zastaví a každý doušek je rituálem, neváhejte navštívit ať už Bechers, tak Splendid, anebo oba bary naráz. A dost slov, já si jdu dát staré dobré pro třepat nemíchat. Nebo tak nějak to bylo. Pavlína Švarcová, CNN Prima News. Staňte se skvělým barmanem za pár minut i vy. Chcete si vyzkoušet něco jednoduchého sami doma nebo oslnit návštěvu? Tak tady je jednoduchý návod. Takže ahojte všetci, moje meno je Patrik Škamla. Momentálne pracujem v Grand Hoteli Pub v Karlových Varoch na pozícii šéf-barman pre Bechers bar a Splendid bar. Dnes vám ukážem veľmi jednoduchý recept, ktorý si môžete urobiť aj vy doma a budeme robiť spoločne koktail, ktorý sa volá Horse's Neck. Čo na to budeme potrebovať ako prvé je sklenička, ktorú naplníme ľadom. Ak sa pýtate, prečo som si vybral práve koktail Horse's Neck, tak je to práve preto, lebo sa nachádzame v bare Splendid, ktorý je inšpirovaný Jamesom Bondom a pán Ian Fleming, ktorý napísal román Casino Royale, tak jeho obľúbený koktail bol práve Horse's Neck. Ako prvé zoberieme bourbon alebo ražnú whisky, dáme 4 centilitre. Ďalej použijeme pár kvapiek bitru, ktorý si kúpite v každom obchode. A nakoniec použijeme úžasnú zázvorovú limonádu od Fever Tree. Zalejeme, premiešame. Ako ozdobu použijeme citrónovú kôru. A servírujeme ako u vás doma v obývačke. Nech sa páči. Na zdravie.